Dobrý den, vítejte u našeho přehledu zpráv. Já jsem Jaromír Meduna a budu vás provázet těmito zprávami. Dnes se stala veliká událost. Přiletěl tryskáč Baracka Obamy. Ježišmarja, je tady ve studiu. Ne, to byl jen ředitel. Takže a přepojeme do Mezinárodního ústavu pro duševně choré. Ano, jsem tady. Ano, blízko. Ředitelky tohoto ústavu. Chcete nám něco říct, paní? Takže a přepojeme do New Orleans, kde máme svoji reportérku a kde je velikánské tornádo. Ano, jsem blízko. Blízko. Tornádo!